Centrum Hájek je projekt asociace pro pomoc handicapovaným dětem, který vznikl na konci roku 2010. Založili ji rodiče postiženého syna Samuela. Centrum Hájek poskytuje v současné době 4 registrované služby. Je to naší vlajkovou lodí vlastně denní stacionář pro děti od 1 do 15 let. Jsou to děti, které vlastně jsou handicapované, je to handicap tělesný, mentální, ale i kombinovaný. A spousta těch dětí má zároveň také vjemové vady, znamená přesrakové, sluchové a podobně. Dále tady máme sociální rehabilitaci. Sociální rehabilitace je intenzivní rehabilitace na základě, jak už říká, i rehabilitace cvičení, ale také s nimi trénujeme vlastně sociální kontakt, sociální začlenění a podobné věci. A poslední naše služba je sociálně aktivizační služba. Ta se teda specifikuje spíše ne na klienta, ale na celé rodiny. To znamená, pokud ta rodina řeší nějaký problém, tak vlastně je můžeme vyslechnout a můžeme vlastně se pokusit jim poradit. Ať už je to vlastně v rámci různých příspěvků nebo žádostí nebo vyřizování kartiček třeba z DTP a podobně. Nebo pokud i řeší nějaké, řekněme, finanční problémy, případně pokud by chtěli právě pro dítě získat nějaké finanční prostředky, tak i v rámci nadací a podobně. V sobotu 12. září se v Plzni uskutečnil charitativní běh, ze kterého výtěžek poputuje na pomoc dostavení nového křídla centra Hájek. Pořádáme už 3. rokem charitativní běh, který věnujeme Centrumu Hájek. My jsme v první řadě, musím říct, že jsme kontaktovali několik našich stálých partnerů, s kterými jsme se domluvili, a za každý uběhnutý kilometr, co běžci uběhnou, ty partneři nám vyplatí 40 korun. Bylo to perfektní, už jenom proto, že jsem mohla udělat nějaký dobrý skutek, tak ráda běhám a tahle ta trasa byla skvělá. Mně se běželo tak nějak jako začátečníkovi, přiznám se, nejsem moc trénovaný běžec, ale pro tady tu výzvu jsem neodolal. Současně jsem se rád. Celkově se uběhlo 1477 kilometrů a tak se vybralo téměř 60 tisíc korun. Tak my se nyní nacházíme v jedné ze 3 budov, které Centrum Hájek využívá. Dokončujeme tady právě rozsáhlý více jak 3letý projekt, který obnášel stavební rekonstrukci přízemí a následného vybudování prvního patra. A díky těmto novým prostorám získáváme zázemí pro terapeutické místnosti, kde chceme nabízet ergoterapii, fyzioterapii nebo speciální pedagogiku, a tím chceme zlepšit služby pro naše klienty. Jak jsem zmínila, je to rozsáhlý projekt, velmi finančně nákladný, takže za jakoukoliv pomoc jsme velmi vděční. A výtěžek ze sobotního běhu je určen na dokončení tohoto projektu, ať už v podobě vybavení nábytkem, podlahových ploch nebo nákupem speciálních pomůcek pro naše děti. Rádi bychom do budoucna díky těmto prostorám také rozšířili nabídku a navýšili kapacitu našich klientů. Znamená to však také nábor nových zaměstnanců, ale těšíme se, že už od ledna příštího roku bychom zahájili provoz.